Použijte svou vlastní techniku, abyste se přivedli do relaxovaného stavu vědomí. Vyjádřete svůj záměr přinést mír a léčení do situace na Středním východě a Ukrajině. Zavolejte fialový plamen ze svého primárního zdroje, aby během meditace a po ní kolem vás utvořil kruh ochrany. Požádejte ho, aby přeměnil vše, co neslouží světlu. Představte si pilíř růžového světla, který vyzařuje z galaktického centrálního slunce a potom prochází skrze vaše tělo hluboko do centra Země. Vizualizujte si toto světlo, jak proudí skrze vaše srdce a poté skrze vaše ruce
přímo do každého, kdo je zapojen do konfliktu na Středním východě a Ukrajině, jak každého harmonizuje a přináší mír. Nechte toto světlo plynout dále a léčit všechny další konflikty na celém světě. Požádejte o přítomnost bohyně, božskou ženskost, aby nasměrovala energie míru a harmonie do všech nevyřešených situací, které zahrnují konflikt na Středním východě a Ukrajině, a každého, kdo je v něm zapojen.
Nechte tyto energie, ať proudí dále a léčí všechny konflikty na celém světě. Dovolte těmto energiím, aby pár minut pokračovaly v proudění skrze vaše srdce a poté skrze vaše ruce do těchto situací. Bohyně chce mír a mír bude.